Ahoj, lidé dobří. Upečeme si spolu nedělní bábovku. Tak, tady mám tuhle formu. Krásnou. Údajně nepřilnavou. Ale já pro jistotu stejně si ji vymastím a vysypu. Už se mi párkrát stalo, že jsem se spolehla a stejně se to přichytilo. Takže teď už spolehám spíš na to, že si to přece jenom i vymažu a vysypu. Dokonce i silikon mě zradil. Takže nevěř nikomu a ničemu. Věř jenom svým zkušenostem. Tak. Teď trochu mouky. To budu dělat nad miskou. Nejdřív takhle přes ten prostředek. Tak. Ten bývá nejzrádnější. Teď si oklepu ruce. A jdeme sypat zbytek. Zrovna ještě tady ty kraje, co jsou nejdřív nahoře, potom dole. Tady to zubatý, to je sice hezká paráda, ale taky zrádná. Tak. No, tenhle trošek mouky nevadí. Připravím si váhu. Kde jste? Tady jste. Tady mám taháka. A té mouky bude 250 gramů. Dávám polohrubou. No, 251. To se snad může. Vynuluju. Tady píšou 250 gramů cukru, ale to mi nějak přijde moc. Já tam toho cukru dám, aby to tam vletělo. Chtěla jsem dát 150, dala jsem 170. No, aby byl cukr. Co budeme ještě vážit ze sypkýho? Už nic ze sypkýho vážit nebudem, váha pryč. A teď mám tady věcičky.
citronovou kůru. Prášek do pečiva. Vanilkový cukr. Kdo mi štipnul měchačku. Tyhle sypké věci spolu promíchám. To voní. Ještě jsem do toho suchého zapomněla přidat špetku soli. Takže vmícháme tu špetičku soli. Tak. A teď vyklepnu 3 vajíčka. Jednou. Dvakrát. Třikrát. Tak. A už nám zbývá jenom smetana, 31%, tenhle kelímek má 215 gramů. A jedna polévková lžíce rumu. Ještě mám tady připravené rozinky, ale nejdřív si to těsto umíchám. Teď už můžu přidat ty rozinky, to si tam přidá každý podle svého, kolik kdo rád. Ty rozinky nejsou povinné, kdo je nerad, tak si ty rozinky nedá, nechá si tu bábovku čistou. A nebo si udělám mramorovou, ale u nás už mramorová neletí. Na světí spíš tahle rozinková. Tak. No. A jdeme plnit do formy. Mezitím se mi tady rozehřívá trouba na 180. Tak. Zas mi někdo schoval stěrku. To jsem zvědavá, jestli to nalévání vám budu přikrývat rukou nebo nebudu. No jo. Ale to snad nevadí, to snad každý znáte.
jen stáhnu. A jdeme lejt. Zrovna tak, jako u toho piškotového těsta, tak i tady čekají vlčáci vyčistit tu misku od těsta. Tak. Tady jsme si kecli na linku, ale tady okolo to nikde není pokecaný. Akorát tady trochu. No. Tak. Máme ve formě. Jdeme do trouby. Jak už jsem řekla, 180 stupňů. No a 30 až 40 minut, to se uvidí. Tak, lidé dobří. A 15 je 35. Jo? Ano, sucho. Jo. Naše bábovka je hotová. Pekla se na 180, 35 minut. A teď. To jsem na to zvědav. No, z těch rukavic mi to klouže. Tak co to zkusit takhle? To taky nejde. Nevyklopila, tak musíme udělat trik, co mě učila moje maminka. Namočit utěrku do studené vody. Takhle hezky pod tím utěsnit. Tak. A počkat. Měla by se odpařit a vypadnout. Tak, lidé dobří. Jdem na to. No, co povíte? Tak akorát opucovat od mouky. No to víš, že jo. Tak, teď ukucujeme talíř. Tak.
To máme. A budeme středovat. A už jenom nacukrovat. Budu muset taky doplnit cukříček. Tak, zasněžená bábovička. Tady máme naši nedělní bábovku. Řez bábovky neukážu, protože ji opravdu budeme krájet až v neděli. Tak, dobrou chuť!